dýně a víno. Říkáte si, cože mají tyto dvě pochutiny společného? Hned vám to objasníme. Právě těmto plodinám byl zasvěcen 3. zářijový víkend ve Starém Podvorově, který značil neúprosný nástup podzimu. Jedním z příjemných znaků podzimního období bezesporu je slavnost vinobraní. Ve Starém Podvorově je bohatý program vystaven z místních tradic a rozhodně je na co se dívat. Krojované vinobraní začíná průvodem a pokračuje scénkou otvírání hory. A už leží! Právě probíhá, jak slyšíme, 3. ročník krojovaného vinobraní, který vlastně naši zahrádkáři začali před vlastně prakticky 3 roky. Jaký je jeho program? No, program se vždycky skládá z části dechovkové, protože nás doprovází vždycky dechová hudba, ale taky jsou zde, je to vystoupení při cymbálce. A celý ten program je postavený vlastně na takových tradicích, které jsem já našla, které jsem se tradují, takže jsem je pozbírala od starých lidí a má to celou tu režii, je podle starých tradicí, jak tady na Podvorově, kdy si vinobraní probíhalo. A zbytek už pak dotváříme různými hosty, ale taky vystoupení našich občanů, sami jste viděli, zpívali, vyprávěli vtipy. V programu vystoupil dětský folklorní soubor Kordulka, vypomáhají nám naše seniorky, šli v krojích, všichni občané. Potkali jsem v novinách, že prej muži podle žen mají mozek mezi nohama, je to možné? Protože ale potom babi to nemají vůbec ten rozum, protože tam mají důru. A co z toho plyne? Že ženy jsou rozumné jenom tehdy, když jim do té díry nebo se kložíš. Organizátorem krojovaného vinobraní je už 3. rokem zahrádkářský svaz. Autoři programu se jej snaží každý rok vyvíjet a obměňovat tak, aby si každý přišel na své. Každý ten ročník má jináčí téma. Sice základ kostra je stejná, ale samozřejmě je to potom se to různě rozvíjí. A myslím si, že ještě příští ročník bude taky ještě zajímavější. Ta kostra zůstává tak, jak to vždycky na Podvorově probíhalo a doplňujeme to právě vždycky, aby to bylo něco nového, aby lidi přišli, aby to zaujalo, aby to nebylo fádní, aby to nebylo každým rokem stejné. Starý Podvorov ožil nejen krojovaným vinobraním, ale celá obec byla ten víkend také vyzdobená výtvory z dýní. Na ojedinělém dýňobraní se podílejí všichni místní obyvatelé a tak jejich předzahrádky ožijí rozmanitými výjevy. Mohli jste tu tak například vidět slavnou rodinku Simpsonových, klauny a mnohé další zajímavosti. Je to akce, kterou kdysi vymysleli naše děti, když jsme vyráběli ve škole v pracovních činnostech dýňové strašáky. Vystavili jsme je před školu a vyzvali jsme všechny občany v rozhlase, aby se k nám přidali a své domy taky ozdobili. Tenkrát nás hrozně překvapilo, že opravdu spoustu lidí se k nám přidalo. No od té doby to zůstává a vždycky vyhlašujeme v měsíci září ten dýňový víkend, kdy zdobí děti, ale zdobí i naši občané. Samozřejmě my jsme závislí samozřejmě na úrodě dýní, jo, protože nekupujeme dýně v Kauflandu, ale většinou lidi si to vypěstují sami doma, a takže jsou závislí na počasí. Teď bylo samozřejmě sucho, takže těch dýní není tolik, jak vždycky bývává třeba některé roky. Takže o to je to trošku možná míň, ale zase možná ta kreativnost lidí zase lepší.